na to vzpomínám velice rád, hlavně ještě teďka, když tady stojím s Romanem, který si pamatuju, jak jsme jezdili spolu domů, takže skvělý vzpomínky. Já de facto úplně to samý, jako. Hlavně teď, když tady stojím, koukám na tu budovu, na tuhle trávu. Už se to tady změnilo, ale jako malý škvrně jsme se tady dobře proháněli. Zápas jsme spolu asi neodehráli, nebo si to nepamatuju, ale určitě nějaký tréninky proběhly a jako znali jsme se velice dobře. Takže každý den s 18 jsme spolu jezdili. Je super, ještě s bráchou. Když ty si odcházel z Anglie nebo to, tak já si myslím, že Slávy o ní měla zájem. Já jsem si říkal, co to by bylo super, kdyby přišel, že ho znám a všechno, ale jak teď vidím jeho reakci, jak asi to asi nebylo možné, ale jako mě by to nevadilo. Jako v té době, co o něm třeba měla zájem Slávy. Mě tenkrát nekontaktovali, takže a kdyby, tak bych měl jednoznačně odpověď, ale nevím, no, je na druhé straně barikády, ale tak to je jedno. Ty větší oddíly samozřejmě o těch klukách v Praze vědí, že jo, takže pokud se někde někdo objeví, tak dneska už ho přetahujou, pokud možno nejpozději do těch 10 let, že jo. I ze zkušeností vlastních, teda, co mám za ty léta tady, že není důležitý začínat v 8 letech na Spartě nebo na Slávii nebo na Bohemce. Naopak mám opačné zkušenosti, že ty kluci, co tam začali, tak pokud trošku jsou náchylní, tak ani do toho dorostu tam nedojdou, protože přijdou nějaké zranění a prostě jsou přetížený. Máme s tím dobré zkušenosti a snažím se rodičům vysvětlovat, že není kam spěchat, víc příklad konkrétně Romana Bednáře a Milena Škody, že prostě není kam spěchat, i v 15 letech se dá odejít do velkého fotbalu.